Klapka. Dobrý den. Dobrý den. Chceme vám ukázat chvostí nález. Kam jdeš? Stůj. Ne to. No taky. Pojď, počkej, já jsem semka. Stůj. A stůj. A stůj. A házejte do toho nějaký joky. Ty už nestíháme. Tak chvostinka chytne speciálně a už vás. Choste, tak nalezu ani na stěnu, tyjo. To je nastupování za jízdy. Tak, pokus číslo 2. To je horolezec. Pojď druhé strany. Už nebude? Bude ještě jeden. Pojď sem jít nahoru, ať stojí. Ne, to neumím. Tak no, tady. Ale mně dojde karta s takovou. Tak počkej. Počkej, já můžu si mě držet, ne? Že by? Je tam. Tak závěrečný proslov ještě. Takhle si nalízá na koně. Indiánský způsob. Oh, já.